Jmenuji se Pavel Fischer. V rámci své prezidentské kampaně jsem projel křížem, krážem celou naší republikou. Zpíval jsem lidové písně, ochutnal tradiční kuchyni, účastnil jsem se debat se svými soupeři. Ale především jsem potkal spoustu úžasných lidí. Také jsem pochopil, že ne všichni mají to štěstí, aby jejich hlas byl slyšet. Cítí se osamělí a zranitelní. A já jsem dojat z důvěry, kterou ve mne vkládají. Dnes už lépe vidím, jak musí příští prezident konat. Chránit rodinu, pomáhat slabým, posilovat sebevědomí národa a zvelebovat naši vlast. Stát se musí modernizovat a začít sloužit všem občanům bez výjimky. Naše země se musí vrátit na mapu světa. A já vím, jak na to.